Při pojmu upír si spousta z nás vybaví hraběte Drákulu, poletující netopíry, nebo prostě ten klasický, stereotypní vzhled bledého muže se špičatými zuby v černém plášti, který má v plánu zahryznout se nám do krku. Je tomu ale tak i ve světě čar a kouzel? Tomu se budeme věnovat v dnešním obludném obludáriu. Než se pustíme do videa, rád bych poděkoval všem, co finančně podporují tento kanál, ať už pomocí členství, seznam těchto lidí najdete na konci videa, anebo pomocí funkce super díky. Za vše jsem moc vděčný a pokud se vám tvorba líbí, moc by mě potěšilo, kdybyste dali tomuto videu like a případně dali odběr, pokud vás tady tato tematika baví. Pojďme už zase k upírům. Hned na úvod vás možná trošku zklamu. Ani ve světě vytvořeném J.K. Rowlingovou se upíři nějak zvlášť nevymykají obvyklé podobě z jiných příběhů a tak si de facto jen rozvedeme popis důvodu. Mělo být o celkem lidsky vyhlížející postavy, které mají problém s denním světlem a jak už bylo řečeno, mají v oblibě krev. Nemůžeme ale říci, jestli upíři v tomto fantasy světě pijí krev pouze lidskou či zvířecí, nebo zda jsou na ní skutečně závislí, nebo mohou přežít i bez ní. Evidentně ale krev zůstává jen těžko odolatelnou pochoutkou pro tento druh. Tuto teorii podporuje prodej lízátek s neobvyklou příchutí v medovém ráji, která měla zřejmě chutnat jako krev. Tedy můžeme si to myslet na základě toho, že jednu z příchutí Hermiona označila jako pravděpodobně určenou pro upíry. Upíři také žijí déle než mudlové a častokrát déle než kouzelníci. Teoreticky můžeme uvažovat o tom, zda nejsou nesmrtelní. Potvrzení této teorie však v příběhu nenajdeme. O upírech se obvykle učí v prvních třech ročnících školy čar a kouzel v Bradavicích. Tam se také studenti dozví, že tak jak tomu bývá zvykem, mají upíři velmi silnou averzi k česneku, kterým můžete zahnat tyto tvory na útěk. Nicméně se z příběhu nezdá, že by rod upírů byl ve světě čar a kouzel nějak výrazně agresivní a způsoboval problémy nějak zvlášť často. Dokonce existuje společnost pro toleranci upíru, která se snaží o lepší začlenění upíru do společnosti. Možná bychom to trošku mohli přirovnat Hermionině z Požusu, tedy pardon, SPOJUS. V příběhu Harryho Pottera se však o upírech mnoho nedočteme a nehrají zde nějak významnou roli. K tomu se ve článku, který najdete v popisku, vyjádřila i sama autorka. Prohlásila, že mýty o upírech jsou natolik známé a rozvleklé, že se jí nezdálo být nutné je významněji rozšiřovat pomocí svých knih. Nicméně sama později uvádí, že v jejich původních plánech a poznámkách měla ideu učitele, který by byl upírem. Měla pro něj dokonce jméno Trokár, psáno T-R-O-C-A-R. Což je za normálních okolností název pro nástroj, kterým se odebírá krev nebo tělní tekutiny, což k upírovi skvěle sedí. Brzy ho však spoznáme, když škrtnula. Možná jen trochu využila upírskou podobu v případě Severuse Snape'a, jehož bílá kůže a zjev mohl některé fanoušky zlákat k této teorii. Snape se však rozhodně neměl problém vypravit na denní světlo nebo si počesnekovat topinku u snídaně. Jak už jsem říkal, upíři dostali v ději jen úplné minimum prostoru a tak můžeme snad poprvé udělat to, že vyjmenujeme veškeré zmínky, které se v knihách o Harry Potterovi objevily, tedy alespoň ty, co jsem já našel nebo jsem si vybavil. Poprvé o nich zřejmě Harry slyšel v rámci nevinného rozhovoru s Quirinusem Quirrellem, který si údajně přišel pro novou knihu o upírech na Příčnou ulici právě v den, kdy tam byl i Potter. My ale víme, že jeho cíl byl trezor 713 Gringotovy banky. O Quirrellovi se také na škole proslýchalo, že se bojí upíra, se kterým se prý kdysi setkal v Rumunsku, a tak celý svůj kabinet měl ověšený česnekem, kdyby se vrátil a pokusil se ho dostat. Weasleyova dvojčata dokonce tvrdila, že česneku je plný i jeho páchnoucí turban. My ale víme, co se pod ním skrývalo a možná právě pach česneku měl zastínit tento nehezký Voldemortův počin. Zda jeho setkání s upírem pravdivé, nebo jde jen o připravenou historku, můžeme vlastně jen hádat. I o rok později se Harry ve škole o upírech doslechl, prostřednictvím učebnice Zlatoslava Lockharta, Cestování s upíry. Ta byla plná historek, které měl profesor zažít s těmito krví posedlými tvory. Ve skutečnosti však příběhy, mezi které patří i ten upírovi, který po setkání s Lockhartem nemohl pozřít nic jiného než lávkový salát, ukradl jiným kouzelníkům a čarodějkám a posléze jim pozměnil paměť, aby dílo mohl vydávat za své. O rok později už o upírech studenti psali i pojednání v rámci obrany proti černé magii, které zadal profesor Lupin. Možná i proto na konci školního roku napadlo Deana Thomase, že by je nějaký upír přece jenom v budoucnu mohl učit, když už to mohl dělat vlkodlak Remus, který musel záhy ze školy odejít. Za lovce upírů se později označil jeden z mladíků na fanfrpálovém mistrovství světa ve snaze zaujmout bulharské maskotky víly, pro které mají většinou muži slabost. Tvrdil, že jich zabil přes 90, ovšem kdyby tak činil, porušoval by zákon ministerstva, který takové činy na částečně lidských tvorech zapovězuje. Na to vlastně pozapomněla i Rita Holoubková, když se snažila rýpnout do činnosti ministerstva, které se prý podle ní místo hubení upírů zabývá tloušťkami dovážených kotlíků. Což byla mimochodem Percyho práce, na které teda zoufale lpěl.
Ani v dalším ročníku se Harry neobešel bez zmínek o upírech. S jedním takovým se nepohodli Hagrid a Madame Maxim v Minsku, při cestě za obry. O co přesně šlo a jaký konflikt to byl, to ale nevíme. Během zkoušky NKU z Děnčar a kouzel pak Harry přemítal, jestli v záležitosti, kterou měl popsat, nehrali náhodou historickou úlohu právě i upíři. Možná je tak překvapivé, že po tolika odkazech na rod upíru se s jedním takovým Harry setkal až v 6. ročníku. Bylo to na večírku Horácia Křiklana, který na něj mimo jiné slavné osobnosti pozval i Eldreda Worpleya, který právě dokončil knihu Pokrevní bratři – Život mezi upíry. A tak se sebou na večírek přivedl i upíra Sanguinio. Ten byl vyzáblý, měl kruhy pod očima a vypadal poněkud znuděně. Pokukoval po kolem jdoucích děvčatech s mlsným výrazem ve tváři, což jeho doprovod vyřešil tím, že mu do ruky vrazil pyrožek, a tak vlastně celé Harryho zkušenosti s upíry skončily. Krom toho si také ve stejném ročníku vyslechl Lenčinu teorii, že nový ministr kouzel, Rufus Brousek, je upír. Její otec se pokusil publikovat článek s touto teorií, ministerstvo to však zatrhlo, což Láskorád vybrali spíš jako potvrzení své teorie. Sdílejte, než to smažou, by asi v dnešní době řekli. Závěrem bych pak rád už jen připojil kartičky z čokoládových žabek, tedy ty, které se objevily ve hře Harry Potter a Věznic Azkabanu. Podle příběhu by sice tyto karty měly obsahovat jen podobizny významných čarodějů a kouzelnic, nicméně v tomto díle se objevily i karty různých tvorů a právě také upírů. Konkrétně jich zde najdeme 5. Sir Herbert Vorny 1858 až 1889. Krátce žijící viktoriánský upír, který přepadával ženy v Londýně v 80. letech 19. století. Byl následně dopaden a zabit speciálním oddílem odboru regulace a kontroly kouzelných tvorů. Asi proto nikdy nebyl mudli vyřešen případ Jacka Rozprovače, za kterého mudlového tohoto upíra pravděpodobně označovali. A Marilo Lestout, 1776 až 1977. Americký upír, autor knihy Monolog upíra, která měla unudit čtenáře až do strnulosti, aby se tak snáze stal obětí upírů. Lady Carmela Sanguina, 1561 až 1757. Koupala se v krvi svých obětí, aby jí zůstala mladická krása. Podobnost šachtickou paní jistě není pouze náhodná. Bladwin Blood, 1923 až neznámo. Znám jako upír z údolí. Proslavil se tím, že než svým obětem prokousl hrdlo, zpíval jim zvučným basbaritonem. Hrabě Vlad Drakul, 1390 až neznámo. Nechvalně známý upír, který inspiroval Brema Stokera k postavě fiktivního hraběte Drákuly. Byl otcem Vlada Napichovače. Tímto vlastně končí výčet všech informací, které v rámci příběhu Harryho Pottera máme o upírech, tedy alespoň ty, které jsem dohledal já. Pokud máte ale něco, co byste rádi doplnili, budu moc rád, když to připojíte dolů do komentáře. Stejně jako jakýkoliv návrh na příští video, protože se často inspiruju tím, co by vás zajímalo. A úplně největší radost mi uděláte, když se společně setkáme u příštího obludného obludária, magické sedmičky, Potterovy hodinky nebo prostě jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále. We'll be right back.